Mistr Kubelíkmeny. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. A dostal jsem třeba žlutý... Oh. Já nevím ani, jak tohle mohlo vůbec vzniknout. Nevím, jestli tady ty velký nohy, tak jako opticky mají ty péra malý, jako, ale tohle už pojede. Už třeba jsem za kamerou profesionál, takže se snažím to nedávat znát na sobě, ale je to extrémní už. Když si představím, že já mám 125 kg, když si představím, že bych dostal fightera ve stejný váhovce, tak ten to v životě, to se rozjíždí. Myslíš si, že zlo vzniká uvnitř člověka, nebo je to vnější podnět? Tak Honzo, já tě tady vítám. Moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Ale tak lidi, co mě sledujou, už ví prostě, že špatně. Nesnáším pálivý, a protože vždycky točím s Pavlisem, který mě rád mučí, tak mě vždycky nejradši nutí do pálivýho. Takže, ale už jsem tady točil v Žebírkově jedno video, takže vím jakoby zhruba, takže... co mě čeká. Jo. Takže se dá předpokládat, že to jako dojdem až nakonec. No to uvidíme, jako, jo. Nechci předbíhat. Jo. To je pohoda. Tady mám vlastně rovnou dotaz od diváka, ním bych začal. Viktor Švarc, zdravím Hance, po druhé v Žebírkově, jaký je to pocit, když už to máš jednou za sebou a víš přesně, co tě čeká a může to přijít kdykoliv. To jsme trošku rozvedli tady tohle, čili jaký to je pocit teď, když už víš, do čeho jdeš vlastně? Ale jediné, co mě uklidňovalo, je, že jsem věděl, jaký tady máš porce. Jo, to jsou trošku menší, protože když jsme tady točili, jak jsme měli velký porce, celý burgery a takovýhle. A říkám, že jsem šel na trénink a při tom tréninku jsem se tak pětkrát posral. Ještě ten den. A druhý den jsem tak 10x sral ještě a bylo mi fakt blbě. Takže bylo mi fakt extrémně blbě z toho. Ale prosím tě, říct, ty jsi posral při zdvíhání nebo jako stihnul jsi to? Ale jako? Chtěl jsem jít na mé na mrtvý tahy. Úplně jsem se cítil nabitej, že půjdu prostě nějaký PR-ko. Utáhl jsem si pásek, zatáhl jsem nějakou lehkou váhu a říkal jsem, no tak, to je hotovo, musím jít prostě. Musel jsem běžet na hajzl a normálně už konec. Nezvládl jsem to prostě. To znám velice dobře, o čem mluvíš. Ale já jsem si říkal, že nechápu, jak ty můžeš fungovat prostě. Ty musíš úterý ale... normálně mít úplně nějaký volno, nebo já nevím, ne? Přesně jsi to řekl. V úterý dopoledne, já nefunguju do 12, to se nevzdaluju od hajzlu. Manželka je pryč z baráku, ne, prostě? Tak ta dělá, že mě nezná, jako. Takže to jsem rád, že víš, ale čím prochází. Kdo si v tom jako libuje dobrovolně, je blázen. Je, naprosto. A když jsme u bláznu, tak já začínám tak zlehka, tak by mě zajímalo, ty, když se na to podívám, jako kus chlapa, jak vnímáš třeba tlusté lidi? No, to je jaký ošemetný téma. Ale v Čechách je 60% obezních lidí, ty vole. Tak některý z toho nás i sledujou teďko. Jeden z nich sedí naproti tobě. Ale tedy to myslíš tak hrozně. Děkuju, to si láska. Myslím obezní fakt, taky to je extrémně obezní. No nevím, prostě obezní tělo je jako, je to taková už nemoc dnešní doby, bych řekl. Mm-hmm. Takže si myslím, že prostě to, vlastně ty lidi, co jsou obezní, jsou nemocní. A jako když ho třeba vidíš, jako co máš, chuť, máš mu chuť jako proplesknout ho na ulici, ne, nebo ne. Z nežer, nebo... Spíše mi jich líto, jakoby těch lidí, jo. Ale zdá se mi, že teďko nastává takový trend, že lidi se s tím stotožňují, jakože je to jako dobrý, jako být tlustý. To je pravda. To je tady to, jak se tomu říkáte v Americe, to hnutí, jako, že jsi spokojený se svým tělem. Jo. A strašně se to podle mě dostává sem a to mi přijde jako špatně. Jako OK, když někdo je obézní, je to v pohodě, víš co, můžeš mít nějaký trouble, může to být dočasný prostě, ale když prostě jako jsi fakt obézní a to a ještě jsi jako na to pyšnej, tak to už je podle mě průser, no. Jako já mám taky rád jídlo a taky prostě fakt dám si cokoliv, všechno, ale prostě vím, co pak pro to musím udělat. Prostě jo, cokoliv si dáš, tak je to hřích a ten musíš prostě nějakým způsobem vykompenzovat. Jako. To mi teda řekni, kolik tak třeba toho sníš jako za den? Nebo jak vypadá tvůj den, co se týče jako stravy? Hele, no tak já za ten den zhruba mám třeba 5 jídel. Mm-hmm. Jo, mám 3 hlavní jídla klasický a 2 svačiny de facto. Čekaj, 3 hlavní jídla jako kráva, odpoledne vík, tak, ty vole. Ne, tak jako snídaně, vejce, odpoledne máš nějakou přílohu, brambory, rejže, těstoviny, maso, to je jedno jaký, večeři to stejný. A ty svačiny jsou, nevím, nějaký protein, nějaký rýžový kaše, takovýhle, jakože. No.
A samozřejmě, protože já mám rád jídlo, tak jako dost často to večer občas naprasím. Něčím, no. Vybrali jsme pálivej. Ne? Čověče nevím. Já si nevím, co. Já bych skoro řekl. Tak já dám ten druhý. Tak dáme to. Ať máme jistotu. Já jsem totiž koukal na tvý díly a nenajedl jsem se. Je to v pořádku. Tak. Přišel připravený, to se mi líbí. No, protože oni nám to pak, ti lidi nechtějí žrát, když přijdou na jezení, jo. Mě by zajímalo, ty jsi řekl, že ke cvičení ses dostal tak, že na YouTube si natrefil na motivační video Ronnie Colemana. Jo, jo. Ze dne na den si prodal účet na Vovko, koupil první gainer a šel tomu naproti. Zásadní otázka, nechybí ti Vovko? Chybí. Ale teďko nedávno, během koruny, vyšlo znovu klasik Vovko, ne? To bylo prostě úplně původní bez datáčů. Tyve, tak jsem si říkal, vlastně ještě před koronou to vlastně bylo, tak jsem si říkal, že si zase zahraju, tyve. No tak jsem to rozjel, zase jsem to odřepil, víš co, ale pak se mi narodil syn, tak jsem říkal, normálně musím zkratovat účet, prostě musím to smazat z kompu a nesmím se k tomu už v životě vrátit. A naštěstí jako to, no. Naštěstí jako jsem v pohodě. Ale a tohle je taková výsostná jako kulturistické téma, teda to Vovko, ale jako ty jsi to hrál, protože já jsem to nikdy nehrál. A kolem mě byli lidi, co na tom byli závislí, prostě hráli to den, jako v čem to je? Jako, já to... Prostě to je jako RPGčko a tam prostě těžíš, furt, musíš být furt v tom kole, prostě musíš tam furt něco dělat s těma lidma a jakmile prostě tam den nebudeš, dva dny nebudeš, tři dny nebudeš, tak ti začnou všichni utíkat, že jo? A když chceš prostě být dobrý, tak s nima musíš držet krok. A je to taková hra, že prostě... Klik to, jo. Taká objednávka. To víš, hospoda, jo. Než to do prdele, jo. To tady zavřen, se dělá umění. Asi to tady zavřen, ty vole, brzo. Je to taková hra, u které musíš prostě sedět třeba 4 až 8 hodin denně, aby si prostě tam něco dokázal. Jako fakt? 4 až 8 hodin? Jo, fakt. Ty vole, to máš zaměstnání. No je to prostě, to je zaměstnání, jako, to je hrozný. A ty jsi to teda hrál fakt jako 4 až 8 hodin denně, jo? Já jsem to hrál, já jsem, i když jsem chodil do školy, tak já jsem kolikrát hrál do noci, prostě já nevím, třeba do 2, do 3, pak jsem jenom tak zavřel oči na chvilku a jel jsem ráno do školy. Kolikrát jsem mi zapejkal školu, abych mohl pařit, já jsem byl hrozný, no. Ale Vovko je fakt velký požírač jako času. Jo, takže s dítětem jsi to odinstaloval. Takže prostě, jak se mi narodilo dítě, tak jsem to smazal a prostě úplně jsem to smazal. Musel jsem to smazat se služit. Nechtěl jsem jako na tím trávit čas. Tak už se k tomu ani vracet nehodláš. No, teď právě vyšel zase nový datač, ty vole, tak už mi hned ty kluci psa. Já říkám, nechte mě bejt, ty vole. Máš dítě, jo. Nechte mě bejt, ty vole. No, ale z toho Vovka si teda šel do té kulturistiky a mě by vlastně zajímal ten svět váš. Jak to jako funguje, když se sejdete, jako? Když jako prostě nabouchaní testosteronem nabití chlapy, jako? Jak to tak vypadá? Ty vole, no, hele, právě, že většinou je to tak. Že se vždycky, jak sejde ta parta, která zve... Nebo já jsem spíš už takový v té části s těma lidma, kdy spíš zvedáme ty rakety, než jakoby jsme ty kulturisti. Jo, akorát, že já, když jsem začínal, tak to byl jenom Arnold, Coleman. Jakože fakt jenom ta kulturistika a nic okolo nebylo vlastně vidět, víš. Takže všichni jako chtěli být ty kulturisti, ale teď už to, no. Teď už se věnuju spíš silovému sportu. No a to, když se potkáme, tak to je prostě... co tě bolí, ty vole, máš prdele rameno, ty vole, takže takovou, nohu. Takový sraz důchodců. Důchodci, je to přesně sraz důchodců. Ale vlastně jo, tak něco vás bolí, tak všichni berete ty suplementy a prášky, jo. Takže... Všichni sportujou, aby byli zdraví, ty vole, aby my jak taháme ty rakety, ty vole, tak furt něco. Ale hele, to je prostě takový sport, že ho musíš milovat. To musíš prostě milovat, víš co? Je to nebezpečný, je to těžký, je to náročný, je to bolavý, ale prostě, když to máš rád, tak... Takže prostě banda důchodců se sejde a teď to mi řekni, mezi vás chlapáky, když tam přijde třeba, já nevím, fotbalista nebo nějaké takové zženštilí, jako to, co s ním tak jako provedete? Ty nic takového se ještě nestalo, tak ti tam na to fakt nemůžu odpovědět, ale já jsem v pohodě. Já mám, s fotbalistů si dělám furt prdel, to je takový podle mě ženský sport, jako nebaví mě fakt fotbal, prostě. Já mám jako sport rád obecně, takže mě je úplně jedno, jestli přijde jakýkoliv sportovec, tak já se mám s kýmkoliv říct. A to mě napadlo třeba Perešce, jako? Ne. Ty má naštěstí. No to je pravda, že jako stačí, když si stoupneš, ne? Jako, to... jako že dřív jsem byl huberej, já jsem chvíli dělal thajský box, než jsem začal, tak jsem byl takový vzteklej, hubenej, taková čivavička trošku. Tak jsem chtěl každýho mlátit taky, ale
Ale teď jsem v pohodě, teď jsem v pohodě. Naštěstí od té doby, co jako cvičím a jsem jako nějaký větší, jako, tak je to v pohodě. Ale a to jsi mi teď nahrál, to mi řekni tvůj názor na to. Já mám totiž teorii, že přesně, že malí lidi jsou takový jako choleričtí prostě, tak, jako ratlíci, víš, jak štěkají prostě. A ti velcí, to jsou takový ti rottweileři, kteří jako jdou a vůbec to nevnímají. Máš tady ten pocit taky? Jo, je to tak, je to tak. Ale... Že jo, ty velcí jako co? Jako? Je to tak. Tak já tím, že jsem dělal tajský box, tak samozřejmě ty základy tam mám furt, teď už samozřejmě jsem těžký, takže asi než bych se rozpřah, tak by utekli prostě nebo něco, ale prostě vím, co dokážu, jako vím, že kdybych fakt jako pořádně narval tady s tou váhou, tak by to nebylo dobrý prostě, takže já se držím zpátky, protože dneska už není taková ta doba, že si to chlapi vyřizují ručně a tady to, takže já kdybych někoho napálil, ty vole, tak jdu hned sedět určitě. No jasně, sedět hned natočí na mobil. Okamžitě. Trvalý následky celý život, vole, tak. Takže já se neperu, tyjo. Ale zase, kdybych měl možnost zmlátit nějakého joudu, jako je Mike, třeba jako ty, tak bych jako šel. Jo, šel bys do toho. Ale musel bych jenom do klece, aby na mě nemohl nikdo. A myslíš, že by ti tam vlez? A určitě jo. No, já jsem zvědavý, jestli tam vleze mě. A moc mu to tady nezdálo, když jsem na to koukal. Jo? A co ty? Já obdivuju všechny, co tam vlezou, jako. Fakt. To já... Jako já bych, když si představím, že já mám 125 kg, když si představím, že bych dostal fightera ve stejný váhovce, tak to v životě... A to by byla dobrá bitva, ty vole. No to by nebyla právě. Dva giganti, ty vole. To by nebyla, to by mě jenom smazalo okamžitě. To je jako, to bych nechtěl. No hele, když máte takové challenge různé, nechystáš se teda s nějakým třeba s Kubou Angelem, že byste šli do klece? Prostě myslím, že to by mělo teda brutální sledovanost. Jako určitě, protože dneska to dělá každý, že prostě no. Když už jakoby, už se nezvedá moc, nebo už jako není forma, tak se jde do klece. Ale to by mělo zůstat prostě fighterům a nikdo jiný by tam asi neměl moc lézt, jo? Nebo OK, když jsou nějaký zápasy, jako měl Marpo s Rytmusem, OK, v pohodě, víš co, jsou to oba amatéři. Ale že bych šel já proti nějakému profiku, ne. Nechtěl bych, ty vole. Posral bych se, než bych tam došel do toho oktagonu. Jo. A s Kubou teda neplánujete, jo? Ale já ho mlátím pořád, ty vole, takže jako... Ne. Přesně, já jsem jeho táta. A do dneška se mě na to ještě lidi ptají pořád. No, a hele, teď by mě zajímalo. Ty tady máš svaly, prostě to tě stálo obrovské úsilí. Je ti to v reálném jako životě? Používáš to k něčemu, víš, jako prostě přenášíš babičky přes přechod, nebo já nevím, prostě ty babky vytahuješ kamiony ze zapadlých těch zasnížených. Ty babky se mě bojí, ty když mě vidějí spíš. Ale tak jako, když je to potřeba, tak samozřejmě, že jo. Ale v reálném životě, no, není to moc použitelný v reálném životě, no. No, že jo, jako. Ale... Říkám, k čemu to vlastně tak jako je? Já jsem ještě takový člověk, že já jsem ještě docela komplexní na tu svoji váhu, jo. Já se snažím udržet komplexní trošku, jo. Mm-hmm. Ale ty vole, tak ty velký lidi, ty stromeni a všechno, no, to už prostě, to už ani kaničky nezavážeš. Já jsem se chtěl zeptat, třeba dokážeš, jestli to je i v něčem třeba omezující, jestli se třeba dokážeš poškrábat na zádech. Už ne. Ne? Už jenom takhle na vrchu a už jenom takhle a konečná, jako. Ani se taky už nepodrbeš, víš co, nic? A hele, teď k tomu tvojemu anabolic horse, jo. A pokud vím, tak to vzniklo tak, že tam byl ve válkách faceless, že jo? Jasný. A ty jsi proti němu šel a napadlo vás to, že bys měl tu... Jo, tak faceless vypadal takový strašně vážný a takový jakože zabiják, pojídač dětí, tak jsme právě udělali úplně takový opak funny. Ale ono se to prostě chytlo. No, takže jsi nasadil tu koňskou tu. A horse to chápu. A co ten anabolic? No, to bylo prostě jakože takový ten... S tou, že jsem já vlastně jak cvičím a tohle z toho a mám tu koňskou hlavu, jo, to nemělo to jako nic společného s anabolikama nebo tak něco, jo, prostě jenom to mělo to znamenat to, že cvičím a že jsem prostě nejetej. Jo, a to mě teda, já jsem se tady tím oslým můzkem chtěl vlastně dostat k tomu anabolikům neboli steroidům nebo to, jaký ty máš, nebo takhle, ty sypeš něco nebo nesypeš, nebo tohle je přirozené všechno? Ne, já sypu. Ale prostě... A co sypeš? Nebude to tajný? Jo, tak jako... Mohl bych ti to říct, jak něčemu to nebude. Jo. Ale radši, ať to je... Jakože já to netajím. Mm-hmm. Já to netajím, protože nechci být jako nějaká modla nebo nějaká motivace falešná. Víš, jakože ne... myslím si, že je špatný o tom lhat. Mm-hmm. Ale taky špatný o tom mluvit.
Jo, že prostě čím více o tom mluví, tak prostě tím více o to zajímají mladí kluci a prostě hned v 18 chtějí být prostě nařezaný a velký. Já jsem vlastně začal až pozdě, až někdy v 25 letech. Mm-hmm. Jo, už jsem prostě něco měl nacvičeno a myslím si, že dělám prostě ten sport jako na vysoký úrovni. Jo. Nebo prostě ty váhy už jsou docela jakoby dobrý. Mm-hmm. Hele, a to by mě zajímalo, co jsou třeba pozitiva a negativa toho, když prostě takhle jako sypeš? No tak pozitiva jsou jasný, že jo, tak myslíš si, že jsi nesmrtelný, že jo, jsi prostě nabitej testákem, takže jsi jako král přírody. Negativa tam taky jsou samozřejmě nějaký, můžou se u někoho projevit hned, můžou se u někoho projevit za nějakou chvíli, samozřejmě. Ty vlastně, když jsi nabitej, tak i tím, jak zvedáš větší váhy, tak i přepínáš to tělo víc, že jo, může dojít jako k nějakému zranění a tady to. Je to takový téma, o kterém se dá bavit fakt dlouho. Negativa to má určitě, má to i pozitiva a je takový dobrý vědět, že ten, kdo to má, nebo kdo to dělá, nebo chce to dělat, tak prostě by s těma negativama měl počítat. Mm-hmm. Jo, jakože ne, že to prostě do sebe napereš a pak za 10 let budeš přemýšlet, no ty vole, tohle, je dobrý si to zjistit hned na začátku. To je pravda. A poznáš, nebo dá se to poznat, když jako někoho vidíš, že si řekneš, Ten je jasný, jako. A tak většinou se to dá docela, ale je fakt, že prostě dneska už je taková doba, že se k tomu jako dostane kde kdo a už kolikrát to ani nepoznáš, protože může být nejetý, ale cvičí na hovno, nežere prostě víš, nezvedá prostě, jak si řekneš ani, cože, ten je asi plný, jo. Vůbec nevíš ani. Tak a podle čeho se to tak dá poznat? Jako asi velikost, ne? Jako tak většinou jsou takový nafouklý velikost, samozřejmě ono většinou, když je někdo naturální, tak ono mít těch 100 kilo třeba vysekaných naturálně už jako je hardcore, jako jo. Takže když vidíš prostě, že má někdo 150 kilo a není jako koule a je trošku to, tak tam asi něco bude, no. No to si říkám, jak to tak jako vysekáš, ty jo, prostě když máš fakt těch 150, protože že jo, pokud si to dobře pamatuju z dob, kdy jsem chodíval do fitka, tak rýsuješ vysoké opakování, že jo, když potřebuješ vyrýsovat, nebo jo, se pletu? Ne, to je tak. To je takový, jako jo, to je takový mýtus, jako zbytečný. No má silový trénink, ti k tomu stačí, že silový trénink přitom spaluješ de facto nejvíc. Když do toho zapojíš kardio a nějaký správný jídelníček, tak to letí. No, ale když máš 150, tak musíš zvedat úplně nesmysly, ne? No, ono je to takový právě těžký, když máš třeba 150, protože ty potřebuješ hodně kalorií přijmout, jak už seš těžký, máš velký bazál, že jo? Když máš prostě 150 kilový tělo, tak potřebuješ už hodně energie, jenom abys mohl vůbec fungovat. A to si právě lidi dělají špatně, že oni jsou jakoby fakt tlustý, mají třeba 150 kilo a nedokážou ani užrat to, co prostě musí užrat, jo? Ráno prostě na snídaní husu strčíš. Jo, jasný. Ale tak to funguje, ve. Pak všichni jsou tlustý, žerou ještě méně než normálně a tloustnou ještě víc, ve. Takže to je právě špatně. No a teda poslední tady k tomu. Kdyby s tím někdo chtěl začít, co bys mu doporučil, nebo jako se sypáním? Sypat, nesypat, od kdy do kdy? Třeba nesypat, no, bych mu doporučil. Vůbec. Tak. Ne, hele, ono taky, prostě, když někdo to chce, prostě, tak si to sežene, prostě, i když mu budeš říkat horem dole, nedělej to, víš? To je stejný jako s fetem. Prostě, když někdo chce fetovat, tak bude fetovat, i když mu to budeš zakazovat, to je jedno. Ale já radím určitě, když už teda to fakt musí jít, tak co nejde s tím počkat. Mm-hmm. Určitě dojít si na testy, zjistit si, že máš všechno dobrý, víš co. A OK, no, když to prostě musí být. Ale ty jako nasypat to bez testu a prostě v 18 a takhle, to je všechno na hovno. Případně pak ještě alternativa, že by si mohl začít píchat do bicáku olej, jako ten rusák. Je tak, si to, no. To je taková levnější varianta, taková snažší, nemusíš moc dřít. Ale je to hned. A pozná to každý určitě. Ano, přesně tak. Člověče, tebe to nebude pálit. Myslím, že dávat větší jako porce do toho. Pálí to. Akorát vím, co mám dělat. Vím, že nemám moc mluvit. Ty vole. No tak teď právě přijde moje klasická rubrika, která se jmenuje Co tě sere. Tady je to co mě sere. To jsem se bál. To jsem se bál úplně. Tak pojď, já jsem to dal ještě před tím, dokud můžeš mluvit. Co mě sere, jo? Co tě sere? Jako chceš nějaký politický hráč. Ale já to vždycky říkám, buď na sobě, na okolí, politice, ve světě, na současné době, můžeme to projet všechno. Ty jo, no, co mě sere.
Jo, sere mě asi samozřejmě ta korona a všechno kolem, že jo. A ta vláda, ty tunely ve vládě a taky všechno. Protože když jsi prostě poctivý občan, ty platíš daně a všechno a pak vidíš prostě tam ty uniky a všechno, tak tě to docela trošku sere. No, a to já nejsem žádný politolog, jo, ale... Ne, to já jenom k tomu, že ti do toho skočím, to já si vždycky na to vzpomenu, mě vždycky nejvíc pobavilo, že první, co se udělalo, nebo jedna z prvních věcí, že se zavřeli sportoviště, no. Kde si posiluješ obrany schopnost. No, takže ten vir, když útočí jakýkoliv, ty potřebuješ mít to silnou obrany schopnost. Takže ale, první, co se udělalo, to byla fakt prdel teda. Prostě podle mě ten farmaceutický průmysl je jak silný, že oni potřebují ty obézní lidi a potřebují, aby jsme byli křehký, jako je, víš co? Ale oni po tobě půjdou ještě. Tyva, oni po mně půjdou, ty vole. Je to jasné. Nehodíš. Hned tam na mě zaklepe ta hygiena. Jsi si moc jako, zdravý. Já jsem koronu asi neprodělal, mm-hmm. nebo možná prodělal, nevím o tom. Jo, fakt já jsem jako chodil na černo do fitka, prčávám své vybavení, takže já jsem chodil cvičit furt celý rok, ale já jsem fakt, jo, ne to. Já jsem to asi neprodělal vůbec. Mm-hmm. A hele, já jsem... Tak jako mě nesere asi moc věcí, jako upřímně. Jo? Jsi jo. Jako v zenu prostě. Jako je pár věcí a to jsou takový obecní věci, jako ten, mě sere jako já to, kam se jako řítí ten svět, ta třeba cenzura, mm-hmm. protože jako točím taky na YouTube, takže vím, že ta cenzura strašně roste, mm-hmm. jo, že už nemůžeš ani jokovat moc prostě o tamtom, protože už je to jako takový to. A tohle mě jako trošku štve, že mm-hmm. už prostě ta svoboda jako trošku jde do ústraní, jak nenápadně. K tomu bych se chtěl dostat v dalším chodu, ale jestli ještě krom teda toho, protože tam bych se chtěl zastavit chvilku té svobody, protože vím, že ty na YouTube tvoříš a se žlutýma dolarama máš jako zkušenosti. To jakoby docela pravidelně máme, no docela pravidelně. Ale teda krom ještě té svobody, kdybychom to tady, jestli třeba na sobě, sere ti něco na sobě? Nebo na tvém okolí? No, mě sere, že mi vypadávají vlasy, ale fakt, to mi vypadávaly už než jsem začal cvičit, jo. Nemá to s tím takovou spojitost žádnou. Takže jako mám tam ještě nějaký zbytek, no, to mě trošku sere. To by, promiň jenom to, pokud vím, tak se říká, že plešatí a chlupatí, to je známka vysokého testosteronu. Jakože. Je tak. Jako, to je jasný, když máš vysoký testák, tak ti ubíjá diátečko a prostě slejzá ti to na záda, jo. To mě trošku sere. Protože já jsem furt s Kubou, vidíte, ne, prostě fashion hezký, ty vole. A vypadá jak dědek vedle něj. Takže slezá ti to na záda, takže ti začínají růst chlupy tak, na zádech. Tak, ty vole. Už mi píšou lidi, že mi zaplatí operaci, ty vole, že mi to nechají nastřelit. A já, ty vole, no, tak to už je hodně špatný teda. Takže za chvilku budeš takový ten medvěd, jo? Takový ti Turci, jak mají ty chlupaté záda. No, jo, přesně takový budu, ty vole, no. Ale na hlavě nebudu mít nic. No, tak to je taková jedna věc, co mě sere. Trošku mě na sobě sere, že jsem hodně sprostej. Vidí, snažím se to omezit. Ale do píči. Ale když jsem koukal na tvý rozhovory, tak jsem věděl, že můžu do píči. Nejc prostě aspoň někde, ty vole, dobrý. Když tak dostaneš ty žlutý dole, je to v pohodě. Ale já to ani nezapínám, z 90% to je zbytečný. Nám to tam normálně skáče, hned jak to nahraje, tak už to tam je. Už automaticky. Tam už přesně, vy už jste na nějakém blacklistu bez tak. Já si myslím, že jo. To bych se vůbec nedivil. Takže vlasy, teda chlupatí ti záda. Ještě nějaké... Sere mě Pavlis, že mě furt mučí ve videích. Nutí mě, že rád třeba pálí. Nebo hajzlo. Nebo živý. Je to hajzl prostě. A počkej, a co je horší? Pálivé nebo živé? Ty jste tam žrali ty červy, že jo? No, jakože žereš ty červy nebo ty sarančata, no tak to je prostě takový chvilkový. No. Musíš to je protein, jo? Prostě kousneš to, spoukneš to, je to dobrý. Tohle cítíš dva dny, no. A tohle jakoby je asi horší. A pálivě je asi horší možná. Jo. Jenom zítra teda bacha ve fitku, aby ale normálně jsem kvůli tobě šel cvičit v neděli, abych si mohl v úterý dát volno. Tak to si cením. Protože prostě nechtěl se prostě posrat při tréninku, fakt. Ještě se to nestalo a žádný blesky ale... ani hovna, ty vole, nic nechci. A to bys měl ale asi dlouho na talíři, to by tam byla legenda v tom fitku, kdyby se jako jel fakt, jako, že bych to, by to z tebe vyletělo. Že bych tam vynášel v těch trenkách takhle, ty vole, ten dárek, ty vole. Že by z tebe za kubelík vyletěl. Ale tak taky dáme. Ale tady to vypadá králičí krev trošku. Ale jo, tak pojďme. Jenom, že králičí krev je úplně sladoučká a dobrá. A taky sladoučký, dobrý. Jenom to asi trošku pálí.
Už to nejde. Tak, tady začne karneval. No a teď bych šel teda k té svobodě, jak si to nakous. Protože to je moje velké téma. Jo. A ty s tím máš velké zkušenosti, že jo? Protože pokud vím, tak vy máte žlutý dolar skoro, nebo ne, skoro na všem, ale často. Často, no. Dokonce vám snad dali nějak, že jste skákali padákem. Jo. No mi řekni, za co jste tam dostali jako žlutý dolar. Jo, já upřímně nevím, to by věděl Pavlis, protože vlastně Pavlis řeší, co je ten YouTube, nahrává to tam a takhle, on mi vždycky jenom napíše, že tam je žlutý dolar. A dostal jsem třeba žlutý... Dostali jsme žlutý dolar, že jsme žrali wafle, ve který byla prostě zapíchlá vlaječka Fuck Diet. A za to fuck jsme dostali prostě žlutý dolar. Fuck. Takže to nechápu. Nebo když jsme točili v Americe, Andy Yeo, že jo, ten tam prostě mluvil prostě anglicky, hned dolary, furt. Nevím, prostě za co. Tohle je dobrý. Dám si trošku míčka, už se to já mám rozliš. Upřímně radost, že tě to pálí, protože jsem měl mírné obavy, že to zvládneš jako nic. Už já jsem za kamerou profesora, takže se snažím to nedávat znát na sobě, ale je to extrémní už. A jaký máš teda na to názor, na tady tu cenzuru obecně, která jako bez, nebo u nás to ještě jde, si myslím. A na západě jako Británie, Amerika, tam už je to jako brutální teda. Tak já jsem prostě, když se koukneš na ten humor třeba Izera a všech z 90. jaký házeli joky. Kdyby to pustili teď, tak je to průzer jako hovado. Jo, že nemůžeš nic říct, na YouTube už nemůžeš nic říct, prostě ty vole je milionových pohlaví, víš co, ty vole, takže už vlastně nemůžeš ani nikoho oslovat on, ona, ty vole, už musíš prostě, já nevím, ono asi... Ne, teď je ono, ano, teď jsou lidi, kteří chcou oslovovat středním rodem. Ty vole, já nevím, prostě lidi si myslí, že jsou jeleni, ty vole, po lese, ale to je prostě hrozně špatně. Ale my jsme se o tom dneska bavili s Kendym a shodli jsme se na tom, že pokud chce někdo být oslovován ve středním rodě, tak by si teda měl nechat přišít jak vagínu, tak penis. Jo, ať, je to, ať je to fér. Mně se líbilo, jak se ptali Bohdalky, co si o tom myslí, a ona říká, já jsem vždycky viděla jenom dvě pohlavy. Prostě jako penis a vagínu. Jestli jsou jiný pohlavy, ať mi ho ukážou. Je tak, ale? Ale to je dobrý. Ale je tak prostě. Já nevím, prostě. Beru ještě teda nějaký ty přeoperovaný. To je OK, dobrý. Když se někdo cítí prostě z chlap na ženskou, to ještě furt to beru jako, ale že prostě si někdo myslí, že si vymyslí nějaký pohlaví, to je úlet jako. Nevíš, mě na tom třeba vadí ta jedna věc, já si fakt říkám, ať si každý dělá sám, co chce, je to tvoje tělo, dělej si s tím, co chceš. Jestli si chceš nastřelit křídla nějaké a říkat, že jsi anděl, klidně si to udělej, ale nenuť mě do toho, abych já tě jako respektoval, jo? Protože je to tvoje svobodné rozhodnutí, že jo? Mě spíš jako to vadí, spíš z toho důvodu, že prostě za chvilku se půjdu projít prostě s malým po městě, víš co? Malýmu bude prostě 5-6, ty začne všechno vnímat, víš? A prostě bude se mě na to ptát, víš co? A proč tamhle jsou ty dva chlapy a proč tamhle jsou to a proč tamhle ten není ani on, ani ona, víš co? A bude se to prostě, bude to jako vidět, že to je normální. A toho se bojím, že prostě, že se to stane, že to je normální. No tak to už ti můžu teda říct. Moc hezké to. Ve Španělsku teďka jsem viděl, vyšla učebnice do základní školy na první stupeň, kde byla prostě pro děti nahatá holka, nahatý kluk, ten měl vagínu penis a vedle byl nahatá holka s penisem a nahatý kluk s vagínou. Jakože to je normální, děti, učte se to. To mně přijde, ale fakt jako už bizarní. No, to tohle. Já si myslím, že jak se tomu ty děti budou víc a víc zjistovat, tak prostě jim to přijde normálně a bude to víc a víc. Bude to prostě trendy. Hle, a to je špatný prostě. A přesně, a pak je tam, pro mě třeba je tam problém v tom, že přesně, že to ukazuješ těm dětem. A teď, já když si vezmu v 15, jo, když si prostě poďobaný, jo, nemůžeš, bojíš se oslovit holku. Jasný. To jsem byl třeba já. A teď, kdybych měl možnost se přiklonit, tam jsou asexuálové, že jo, kteří nesnáší sex, to je celá skupinka, to je jedno z těch genderů, já nevím, jak se teďka jmenujou, tak si řeknu, no jo, tak já půjdu k ním, protože, a teď se tam budem jako lůzrovsky prostě bavit, jak je to dobré bez sexu, jo. Ale prostě biologie ti tu neobehčí, že jo, prostě. Takže ve finále místo toho, aby to překonali, to znamená, překonáš sám sebe, naučíš se balit ty holky, zjistíš, co se všechno dá dělat za zábavy, že jo, tak prostě se dáš tady do toho spolku. Prostě ty děcka to uvidějí,
a prostě než třeba dozrajou, tak třeba zabijou prostě x let svýho života, protože prostě si budou myslet, že to je normální, že to je hrozný. No. Pro mě to je hrozná představa, jako kdyby malej přišel domů, vole, že bude 49. pohlaví, tak jako nevím asi, co bych řekl. Já bych mu doporučil 57, to je lepší. Nebo ještě je dobré 19. Do té doby bude ještě hodně, do té doby ještě přibydou nějaký. A teď je nový trend, teďka to není pohlaví, ale mě to, já si fakt už připadám někdy jako dědek, jako prostě, co se vymýšlí za píčoviny. Polyamorie. To tom si slyšel? To se neslyšel. To je teďka novinka, to je vlastně, že máš víc partnerů. Jo, jako jasný. Tak jako, nevím, no. Asi to nebude fungovat úplně. Nevím, ale kdybych to řekl Kroma Monče, co by mi to řekla. Můžeš to zkusit, až přijdeš domů. Ona by mi řekla, tak další tři, OK. Ale fréry. Ne, no. To je, ale představ si, že přijdeš domů a druhý frér ti tam vaří snídaní. Nebo prostě oběd třeba. A třetí ti tam vysává, čtvrtý ti obluje manželku a pátý se ti stará o dítě. No, tak je to, ty vole. Hele, pokud by nehobloval a nešahal mi na dítě, ale jenom vysával a vařil, tak to bych i byl pro polyamory. Ale bez hoblování teda. Bez hoblování, jo. Tak to bylo k tomu, té svobodě slova. Mě by zajímalo, když jsme vlastně tady toho, na co se díváš u holky? Jako jaký má bicák, tricák? A nebo spíš, ještě bych to... No, nebo tak, jakože sice cvičím, jsem tím určitě trošku zdegenerovaný, jo, ale spíš takhle pohlížím na chlapy, víš. Ale na ženský prostě koukám jako chlap, prostě mě se líbí holky, co mají prostě prdel. Krev a mlíko takový, zase nemám rád úplně ty vyhublý holky, víš, kterým prostě trčí kosti z těla, tak mám rád prostě hezký ženský. Dlouhý vlasy, hezký zuby, prostě tvary. Hlavně prdel, já jsem takový na spotky. Já taky. Já prostě fakt jako, ty kozy, když tam jsou, tak je to dobrý bonus, ale prostě musí být prdel dobrá. Jo. Tím, že cvičím a vím, ty holky, že cvičí, že mají prostě hezký kulatý, ty zadky pevný, tak OK, mám to rád prostě. Tady to. Co bude, to je šovinistická debata dvou. Ty vole, ty prostě nás... prasat, ty vole. Tam zadky. Úplně ty, co nečistí, vole, to... Úplně ty hejty, ty vole. A ještě poslední tady a půjdem tady do té dobroty. Vlastně k těm pohlavím ještě jsem. Co teď říkáš na to, že ve Skotsku byl případ, já už jsem ho tady zmiňoval, že studentka byla nějaká diskuze a ona řekla, že podle ní by transgender jako... chlapi, co se přeoperovali na ženskou, neměli bojovat v MMA zápasech ženskýma. Protože... A oni teď za to hrozí vyhození ze školy. Že to řekla tenhle názor v debatě. Mě by zajímal tvůj názor na tady tohle, že bývalý chlap jde dělat z... Hele, teď jsem koukal, protože z toho MMA sleduju sice jenom povrchově, ale dobrý případ, že týpek se přeoperoval na ženskou dobrý spěrač, a šel spírat mezi ženský, jo. A teď strašný průser, jo. A oni mu to chtějí dovolit. Tyhle, strašný průser. Protože kdyby dal... Podle mě, jak se tohle stane, tak celý sport může jít do prdele. Že jo, ale jako... Jako, ty vole, půjde 150 kg, 160 kg, prostě spěrač, který nadhazuje 240 třeba, si uřízne péro, ty vole, a půjde tam nadhazovat 240 mezi ženský. No tak co, jako? No. To je o tom, ne? No přesně, jako... Přesně, jako kdyby se ti nedařilo, tak a to je pro ty, co se jim nedaří, že jo? U chlapů nejsem dost dobrý, no jo, ale mám ještě variantu číslo B, můžu si uříznout péro. Představ si, že si uřízneš péro a půjdeš mezi holky prostě soutěžit, jo? Jako jaká holka může tohle nahnat nějak? Ale jako, jsou jako tyhle ženský prostě, jsou i hezký ženský, který fakt vypadají dobře a mají obrovskou sílu. Ale tohle prostě, pokud jsi byl chlap a přeopereš se dobrý, neměl by si závodit mezi ženskýma. To je prostě jako odsaď pocaď prostě. Ne, tam je, víš co, mě tam jde trošku taky to, takové to ochranářství, jako že máme chlapy, jako gentlemani. Přece to je nefér vůči těm ženským. Ta ženská nemůže se rovnat prostě fyzicky chlapovi, to není žádný prostě genderismus, prostě to je jo, fakt. Jo, to je... Jasný, tak co se týče asi tady těch sportů i toho MMA si myslím, že jo, ale prostě je to nefér prostě, je to nefér. Vůči těm ženským je to nefér. No dejď, jako si vem, kdyby přišla Karla Vémolová prostě, jako. No, a šla tam řezat, vole, ty... No, pivo, no. Tak hodí a co? Já nevím, prostě, to je špatný. A jestli se to prostě povolí na olympiádách nebo někde, tak si myslím, že to bude
krok úplně, nebo 10 kroků zpátky, ty vole, že úplně to bude špatný. Doufám, že se to nestane, protože vím, že se to teď řešilo kvůli tomu spírání. Všechny ženské na to strašně nadávali, se nedivím teda. A doufám, že to nepovolí, protože jakmile tady poleví, ty vole, tak to je okamžitě z kopce. No, ale vypadá to, že tendence tam jsou jako celkem velké. Když se podíváš na americké televize, tam jsou na to brutální diskuze. A jsou jako proto, že by to, že je to fér, no. A oni se dělou takové věci, jako třeba teď jsem koukal na Netflixu, že vlastně budou točit to Anu Bolejnovou, to bude hrát Černoška, nebo tu typku, co dělala ty karty a že tam nesmí být jako VK, že prostě káčko nesmí být nadřazený jako královně, takže už bude jenom stříbrná, zlatá, jako šedivá karta, víš, a takhle. Aha. A že jich strašně prodala mraky těch balíčků, že to bude jen takový nápad, víš. Někde právě v Anglii, myslím, že to bylo. Protože to jsou úplně mimo ty lidi. A mně to fakt přišlo, že jsem se zbláznil. No. Teďka dokonce jsem se díval na jedno video na YouTube, a to už je úplný bizár, že bylo, jak vznikly názvy státu, jako Česká republika v Evropě. A tam byla Černá Hora, což je Montenegro, a to tam bylo Monten, jakože nemohli dát název toho státu. Říkal, ty to je název toho státu. A říkal, ty vole, tak jako, to už bude měnit názvy zemí, nebo co to je za bordel? Tohle je úplně strašný. Já jsem jen koukal, že i řešili teď v tom pořadu, a to teda nesledu, máme rádi Českou, ne, počkej, jak tam tancují a předvádí ty různý, ty hudebníky. Ne. To je jedno, oni tam prostě nějaký ty herci předvádí ty slavný prostě hudebníky a tak. Nevím, jak se to jmenuje. A nemohli teďkom předvádět černý, že jo? Černý hudebníky a takhle. A co jako ty vole, proč jako? To nechápu, to prostě tady to. Tak mě přijde, že jako... Tak Ray Charles je asi beloch teda třeba. Ale to prostě jako... nechápu a já si myslím, že to je úplně jaký, jako překrucování ty historie. Jako. Nebo třeba tohle ne, OK, ale takový ty Anna Bolinová, že bude černá. Takový překrucování ty historie, to je špatně. Se mi za to nemůžem, že to tak v historii bylo. Ne? Ale tohle mi přijde dokonce nejnebezpečnější z toho, že se začínají normálně v New York Times, začíná zpětně přepisovat články do korektní podoby, třeba z 60. let, normálně, regulérně, aby v archivu už byly v to. Říkám, ty vole, to je jako George Orwell 1984, ale jedna ku jedné. Tam bylo oddělení na že, měnění historie, aby to prostě se hodilo nám. Říkám, ty vole, to... No tak, hele, co s tím ale? Já nevím. To nějak pozitivně tady zakončíme. Je to zvláštní. Šovinistické prasečí vlastně, řeči. Jo. Je to zvláštní, že už 21. století nebo takhle se řešíme takovýhle věci. Tu, prostě. To je, by mě nenapadlo, že prostě, jo, bílý a černý a prostě tamhle musíme, že to prostě řešíme. Tu, víc, vůbec. Prostě to je hrozný. Jakože si nemůžeš prostě říct skoro vole o černým něco, nemůžeš hodit nějaký joke na Vietnamce, víš, nebo takhle. Já to jako nerozděluju ty lidi, prostě tyhle, byl jsem v Americe, byl jsem bez nima, bylo to super, víš co všechno, ale prostě je to hrozný, no. Takže nevím, co bych chtěl to řekl pozitivního, ty vole. Co proti tomu? Já si totiž myslím, že to je, že se máme moc dobře, víš. Když se máš moc dobře, tak pořád, protože mysl potřebuje něco negativního, potřebuje za něčím, víš, jako to není dost dobrý, takže furt to hledáš, jo. Když je válka, tak se snažíš přežít. Jo, hele. Ale... Já to beru tak, že já jsem už jakoby v pohodě, že jo, mě 30 let, já se s tím jako dokážu smířit, vím, jak to bylo, ale prostě ty děti prostě, mám strach, tak. Mám strach o děti, nebo o svý dítě taky hlavně, že prostě půjde do školy a tam budou učit, že Cezar byl černej, ty vole, a že pyramidy stavili bílý, a tak prostě nevím, co všechno. A to je hrozný, prostě to ale překrucování. No. To máš úplně to samé, co já přesně říkám. No mě nejde, mě už to co, ale prostě já nechci, aby moje dcera prostě musela poslouchat tady ty kidy. Takže mám návrh. A založíme si nějakou prostě komunitu, obežujeme si to plotem a tam budeme žít, jako jsme žili doteď. Mm-hmm. Já to no, tak, budeme to muset jak udělat asi. Jako v těch sci-fi filmech, ty vole, za chvilku to bude... aktuální. Tak jo, hele, od tohohle velice výživného tématu. Tyle, to bylo úplně negativní, jsem si... Úplně se mi chcete brečet z toho. Jo, já tyle. Jsem si úplně připadal, že jsem zlej člověk. Jsme hajzlové oba dva, tyle. No tak teď za to nás čeká tady teda trest. Dejme chvilku. Myslím, že to není ono. To není ono? Myslím, že je to vůbec... Ok, tak pojďme to druhý hned. Tak jdem do toho. Pojďme to druhý hned radši. To je ono. Jo, tady to už jsou ty signály. Tohle už pojede. Ale já bych teď chtěl pak probrat takových pár pověr. Co říkáš třeba na častý předsudek, že kulturisti mají malá péra?
A to je, to jsem slyšel už tolikrát. Já nevím, co je na tom pravdy. Asi to není pravda. To vypadá jako, že nás obhajují, já nevím, prostě. Já nevím ani, jak tohle mohlo vůbec vzniknout. My stáli ty velký nohy, tak jako opticky mají ty péra malý, jako, ale... Nebo je, jako, je to mýtus, jo? Nebo jako, že cvičí jenom ty, co mají malý péra, jako, že si ve 14 dní, ty vole, tak tohle, to budu kulturista, no. Já nevím teda, ale, jak tohle vzniklo. Takže nevíš, jo, ale je to mýtus, jo? Nevím, myslím si, že to je asi mýtus, ty vole. Že bych teda ve sprchách koukal po chlapech, ale... Myslím si, že to je mýtus. OK. A pak je druhý častý mýtus, že kulturisti, jak to říct decentně, nejsou zrovna filozofové, abych tak řekl. Jo, to se říká, no. Protože ono, víš, jo, když... Ono, když moc nepřemýšlíš, tak tě jakoby moc nic nestresuje, viď? Nevystřeluje ti kortizol, tak rosteš, viď? Takovýhle tady ty lidi, co jsou trošku jako víc free, tak těm to jde nejlíp. No tak... Hele, já bych to rád rozbořil, takže já jsem si pro tebe připravil takových pár jako filozofických témat. Ježišmarja, už jsme tady jde. Tak to bude dobré. Zajímalo by mě první otázka. Myslíš si, že zlo vzniká uvnitř člověka, nebo je to vnější podnět? Tyba, já bych řekl, že zlo už v člověku je a je jenom na nás, jak moc dokážeme korigovat. Hezky. Dobré, že? Dobrý. Je jednodušší milovat nebo být milován? Být milován, bych řekl. A proč? Když tě někdo prostě miluje, no, tak je to jako pohoda, ne? Když tě miluje, tak je. Když tě někdo miluje a něco se stane a ty nejseš zamilovaný, tak tě to nebolí. Když jsi zamilovaný, něco se stane, tak tě to bolí. Takže asi lepší a snažší je být milován. Dobrý. Co? No, dobrý, laťku držíš. Ty vole, má to i nějakou argumentaci. Ale potím se u toho, ty vole. Bacha, kdyby všichni říkali, co si skutečně myslí, byl by svět lepší místo? Ty vole, rvali bychom se všichni jako svině. To, jako, asi by byl lepší místo, určitě. Určitě by nebylo 50 pohlaví. 86. 86 už, jo. Tak roste by, to, roste to. Ty by určitě nebyli. A ty, co by si to mysleli, tak ty by byli mrtví. Teď budou strength wars pro tvůj mozek. Jo? Oh. Co je podle tebe lidské svědomí? Lidské svědomí? Odkud se bere třeba? Co ho tvoří? To je prostě asi ta naše duše. Možná. Asi, mm-hmm. Každý jsme nějaký, každý má to svědomí nějaký jiný hranice. To je asi součást naší duše. Mm-hmm. OK. Bylo trošku... Jako, bylo slabší, jo? Argumentačně by to chtělo líp vychytat, jako víš? Svědomí, to je prostě... Je to prostě takovej pocit. Je to vlastně vždycky, když něco uděláš, je to nějaká návaznost na všechno, co uděláš de facto. Ne, asi. Mm-hmm. Taková pocit, já nevím, tě, jak bych to přesně řekl. Prostě, když jsi zmrt, tak prostě máš těžký život. Protože to svědomí ti ho neudělá lehkej. Takže svědomí je taková hezká vlastnost, to si možná bych to řekl. Dobře, tuhle argumentaci beru. Je opravdová krása subjektivní nebo objektivní? Opravdová krása se podle mě nedá vidět. Takže prostě to je jenom názor každýho, že jo? Mhm. A... Jako ta povrchní samozřejmě, a to je úplně něco jiného. Já si myslím, že každé je krásné, ta povrchní krása s tím nemá nic společného. Mm-hmm. Spousta lidí je prostě dobrých uvnitř a ani to nepoznáš. Mm-hmm. OK, beru. A teď ještě jedna ze zeměpisu. Jaká je nejhlubší propast ve střední Evropě? Ve střední Evropě, jo, ty vole. To nestáším tady to. Točím videa... Kde vlastně tu čest s Tomášem, který je učitel ze základní školy a vždycky si připraví tyhle ty věci, které prostě v životě nepotřebuješ v tom životě. A pak na ně blbě odpovíš a jsi debil prostě. A bude se debil dneska. Ve střední Evropě. Ale napovím ti, je v Česku. Jo, tak to bude tam a co ne? Ano, v Hranicích. Tak vidíš, ty vole, tak zdá se, že pověru o hloupých kulturistech jsme vyvrátili. No dobře, ale tak nebudu jim říkat, že jsi mi to za 500 poslal ty otázky dopředu, vole. To neříkej, ty vole. Ty jsi to prosral. Nevadí. No, tak
Tu pověru o hloupých kulturistech jsme teda vyvrátili, teď ještě vyvrátit tu pověru o malých ptácích. Tak chceš si stoupnout? Proč si myslíš, že mi říkají kuň? Kvůli masce, jo? Jo. A to je blbost. Tu jsem začal nosit právě, aby to bylo takový... Proto, jo. Oni ti říkali kuň už předtím, že jo? Bylo dobrý, když jsme přiletěli do Ameriky, tak právě, jak tam byl ten Craig, ten producent těch Strength Wars, tak právě se ptal jako Tecla, co tam s náma byl ten Němec, co to moderuje. Proč mi jako říkají kuň? A on jim to právě říkal. Protože prostě má horský vík. Bylo to dobrý, no. Tím pádem, myslím, že všechny ty pověry jsou rozptýleny. Ty byl mi plný Instagram. Hele, ukaž mi to, ty vole. Pošli mi fotku. Jo. Řekneš, no to by se najednou nevešlo. Pošleš tři. Já si když tak rozjedu OnlyFans, ať vydělám aspoň něco. No dej, ty vole. Teď se to rozjede. No takže to bylo rozprášeno a teď teda rozprášíme asi my sami sebe, protože... To už jsme u toho, jo? No jasně. Nějaké poslední slova nebo přání? Máš to ještě nějakou otázku, kterou chceš jakoby říct předtím? Nebo... Ne, předtím ne, až potom. Pojďme do toho asi. Tak, příjemnou smrt. Na zdraví. Ta moje pracuje. Co ta tvoje? To se rozjíždí. Tomáš, to je dobrý nájezd, králičí krev. No ale když jsme u té králičí krve, mě by vlastně zajímalo, nakolik jako musíš být chemik vlastně, abys jako uspěl ve fitness, protože já jsem viděl vlastně, nebo slyšel jeden tvůj podcast, jste se bavili o králičí krvi a těch suplementech, jsem si připadal jak na hodině chemie, ty vole, na základce. Já se vůbec nerozuměl, o čem se točí. Hele no, kdo je úspěšný ve fitness, většinou bývá dobrý fyzik. Teda chemik. Fyzika se taky hodí. Jako fyzika taky, a... ale to není důležitý. Jo? Musíš být hlavně dobrý chemik, a se suplementem to nemá nic společného. Ale králičí krev, jakoby, jsem samozřejmě si vymyslel já. Všechny složky jsem si vymyslel já. Fakt jsem o nich četl, snažil jsem se to udělat tak, aby to bylo super na mě. Počkej, já se trošku napiju. Já si to teď tak sadisticky užívám, víš, protože vím, jak mluvíš, jak to zhoršuje. Jo. Ten jazyk prostě na těch bokách je úplně šere. Já mám krev udělanou tak, že prostě já mám rád silový sport, to znamená, že já fakt na tom tréninku mám třeba 3 hodiny trénink, snažím se zvedat, takže chci, abych prostě byl soustředěný a takhle, víš, nepotřebuji být přepumpovaný úplně k prasknutí, aby mě svědělo celé tělo, to mě sere. Takže jsem si krev udělal tak, aby byla pro mě ideální. Samozřejmě konzultoval jsem to se spoustou lidma, kteří jsou opravdu jako chemici, opravdu jako vystudovaný, opravdu tomu rozumí a mají hodně za sebou a ty mi třeba jenom došťouchali takový detaily, ale jinak prostě jakoby to je můj výmysl celý. Takže chemii si měl za jedna vždycky. Právě, že chemii jsem, tyhle, ne to, ale jak jsem se o to začal zajímat a prostě to, jak to znáš, když tě něco fakt baví a fakt to chceš, jako, tak se to naučíš okamžitě. Studuješ to, není to jak ve škole, když musíš. Ale to prostě, to do tebe jde samo, ty informace. OK. Hele, a já jsem měl ještě připravenou takovou tvoji oblíbenou otázku, kdy bude dokument Strength Wars. Jo. Ale ono už to nějak vyšlo, ne? Tyma, kvůli týhle otázce si myslel, že smažu Instagram, tyma. Že jo, protože furt se ti na to ptali. Jo. Jak dlouho to trvalo, než natáčení? Ale, bylo hrozný, no. My jsme tam byli v lednu 2020 a oni to vydali vlastně až teď. Já nevím, jak to je měsíc a půl zpátky. Já jsem to ještě neviděl, ještě jsem to nestihl, ale... A oni to vlastně udělali tak, že to dali nejdřív na nějaké svoje platformy, Vimeo, nějaké Apple TV, nevím, co všechno. Aby a podle mě na tom ještě vyrežovali. A pak to pustí na Netflix, víš, po nějaké době. Ale já nevím přesně kdy, protože ta produkce nejsme já s Pavlisem, prostě, víš, jako nemáme s tím jako co společného. No. Jo. A ty už to viděl, nebo ne ještě? Viděl jsem to. A co na to říkáš teda? Stálo to za to čekání, nebo je to takový jako... Hele, já na to mám trošku jiný pohled než všichni ostatní lidi, protože jsem tam byl. Vím, jak to probíhalo všechno, vím, jaký ty betly byly. Takže ten dokument mohl být o trošku lepší, ale prostě pro lidi, co nevidí do toho zákulisí nebo takhle, tak to je super.
Jo, a nevystřihli tě, jo, si tam. Jo, ne, chtěli mě vystříhat tu žízu, ale ty já jsem se nedal. Ty jsi tam postavil do dveří, řekne, ne. Já, byly tam takový funny momenty, kdy tam trošku chtěli přehrávat, ale já jsem se nenechal. OK, hele, a než půjdu na moje poslední klasické dvě, tak bych se ještě chtěl zeptat, a vlastně já mám rád jako vikingy a tady tohle, a proti tobě si připadám jak slečinka. Co bych tak měl dělat, jako abych vypadal jako ty? Ty no, to nechceš. Když ti to řeknu, tak to vyzní jako úplný klišé prostě. Pořádně jíst a, fakt, a zvedat. Ty vole, toho jsem se bál. No, je to tak, ty vole, prostě. Nějaká zkratka není jako... Právě, že lidi si myslí, že ta chemie je zkratka, ale ta chemie je vůbec není zkratka. Ta chemie ti dovolí víc jíst a tvrději cvičit, jo? Takže ten, kdo chce tu chemii a nechce cvičit, tak nedocílí stejně ničeho, jo? Takže tak. Fakt je to žrát a cvičit, jo? Je to tak? Dobře žrát. Dobře žrát, hodně žrát a cvičit, no. A jako já nejsem kulturista, jsem prostě silový atlet, takže jsem takový, že nemusím se udržovat úplně v té vysekané formě, nemusím úplně být to, takže si fakt dopřávám to jídlo, ale zase mám tak těžký tréninky, že fakt, když si dám něco, ty vole, tlačenku, knedlíky, vole, víš, mně se nic nestane. Prostě naopak. Prostě. Takže když budeš jako fakt cvičit, zvedat, silově zvedat, postupně se snažit zvedat rance, tak prostě kolik let to tak trvá? Nebo jako za jak nejrychlejší jako se dá vypozorovat nějaká změna? Jo, to nevím, za jak nejrychlejší, ona si každý člověk je úplně jiný. Já jsem vlastně, a teďkom cvičím 10 let, jsem taky ve 20 začal, já jsem teda sportovat celý život, ale začal jsem ve 20 cvičit. Já měl jsem nějakých 85 kilo třeba, plácnu. Předtím jsem dělal tajský, takže jsem se držel na nějakých 80-85. No a z 85 na 125 mi trvalo prostě 10 let. To je tak. Dlouhý tohle, to nemám tolik času. Tak, no, tak jakoby... Navíc po té 30 už to nejde jako přední, že jo? Tak, už je to pomalejší. Už to cítím já, že to je pomalejší. Jakoby ten růst ne, ale ta regenerace a všechno, víš? Máš dítě, všechno, no. už ten je ti 30, už ti není 20, víš co, je to takový jaký pozvol na to, ne, už. No. A už bude jenom hůř. Já bude hůř, no. Tak jo, no to se mě nepotěšil, že teda cvičit a jíst dobře. Ale jako, jestli budeš potřeba připravit na toho Majka, tak já tě připravím, jako. Jo, já budu mít úplně nejhvězdnější tým. Ty vole, to chce zmydlit tolik lidí, já s tebe udělám zrůdu. Ty vole, pořádno. Tak jo, já se ale musím poradit s mojím trenérem tajným. Tak jo. Jehož to. No a poslední. No, ale zpátky ještě vikingy mám taky rád. Jo, no tak ale ty na rozdíl ode mě tak vypadáš, vole, jako, no, jako pořádný. No, právě ty moje vlasy právě ne, protože nevím, jak bych si udělal ten copárek. Ty to nech nastřelit. No vole, dobře, tak to pohodě, vole, nebo si to tam přicvaknou umělej. Jenom ten copárek, vole. A moje poslední klasické dvě otázky. První, co bys vzkázal hejtrům obecně? Hele, já ani v podstatě moc hejtrů nemám. Jako... Beru, se tě bojí. Jako, mám občas nějakého hejtra, ale většinou, když ten hejtr je jako nějaký, že fakt jakoby se tomu pověnuju, tak ho prostě zakopu do země. Okamžitě prostě, jo. Ale takový ty lidi třeba, co píšou jako anonymně na YouTube nebo takhle, to neřeším, víš. Prostě to, jako, dokud mi je, nikdo nepřijde říct na ulici, ale ty jsi čurák, prostě nedá se na to koukat. A já řeknu, OK, v pohodě, mi to řekl ten názor, víš co, tak je to v pohodě. A když to někdo píše na YouTube, to je, že kdo by ti to řekl na ulici, vole, s očí do očí. Jo, jako víš, jako prostě, mě to je přece uprdé. Vím, kdo to tam píše, víš co, jaká sorta lidí. A vůbec, to, prostě. Takže jako nemyslím si, že mám jako moc hejtrů. Jo, protože vím, že kdyby došlo prostě na osobní setkání, vole, se všema lidma, co píšou komentáře na YouTube, tak neuslyším prostě ani jeden hejt. Si myslím. Jo, třeba se pletu, jo, třeba se pletu, ale... Okay. Myslím si, že by to tak žávý nebylo. Jako. No, myslím, že to, taky si myslím, že ne. A poslední otázka. Co bys naopak zkázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? Hele, já si myslím, že to je úplně člověk, co dělá to, co má rád, jakoby, a jde si za tím i přes všechno, tak to je šťastný člověk. Si myslím, že prostě já jsem to dělal, když jsem chodil do práce, všechno, musel jsem dělat 3 směny, všechno a stejně jsem to dělal. Stejně prostě. A postupem času se prostě na to nabalili nějaké příležitosti, chyt jsem se jich tohle a
A povedlo se mi to. Ale povedlo se mi to jenom proto, že jsem to prostě dělal a chtěl jsem to dělat. Prostě, takže všichni lidi, co chtějí, co si jdou za tím svým, tak je to prostě dobře. Mm-hmm. Ať je to, co je to, tak by si to prostě měli tak udělat. Tak to je krásná filozofická odpověď. Já si myslím, že ty lidi, co si jdou za tím svým snem, jsou prostě takový šťastnější. Jo. To můžu podepsat. To takže tak. Krásná filozofie na závěr. Honzo, já ti moc děkuju. Normálně jsi to zvládnul, ty vole. Jo, já ti moc děkuju taky. Ale přišlo mi, živole, že jsi to měl nějaký měkký, ty vole. Ne. Přitvrdíme. Ne, jako pálilo mě. Zítra to bude hrozný. No to bude. Dělal jsem trošku fréra, víš co? Ale je to strašně pálivý. Tak tady máš ještě na závěr moji omáčku. Ta už není tak pálivá, jako je spíš dobrá. A úplně poslední věc. Vzhledem k tomu, že jsi to celé absolvoval, tak teď máš možnost zpromovat, pozdravit, co uznáš za vhodné. Je to tvoje. Ale zpromovat asi nepotřebuju nic. Jsem moc rád, že jsi mě sem vzal, protože jsem na tu show koukal, jaký tady máš lidi, hvězdy, všechno. Říkal jsem si, ty vole, tam bylo asi, jo, ty vole, dobrý. Já děkuji, že jsi to přijal a že jsi to zvládl jako pán. No pán se tady neříkal. Jo, jako pán. To je blbý. Hele, zpromovat nepotřebuju nic, protože o toho mám svůj kanál, Anabolic Horse, takže kdo má rád prdel, ty vole, a jídlo a zvedání a všechno možný, tak jděte na náš kanál se podívat určitě, to je vlastně jediná věc. Tak hned, jak teď to dovypnete, tak šup na přesně, kanál Anabolic Horse. Takže vypněte odběry tady na tom kanále, zapněte Anabolic Horse, tak ať jsme na prvním místě. Tak, a když si řekl teda tu prdel, tak bys tam mohl natočit nějaké video after. Co se dělo? Jako mohl by, ale by to zase ten žlutý dolar, no, prostě. Ale všichni by to chtěli vidět. Tak jo, hele, ještě jednou díky a jo, jdeme na Patreon. Děkuju. Já už tě vítám tady na Patreonu pro pár vyvolených. Takový to OnlyFans prostě. Ty vole, tak kulturisti jako, to prostě my jsme pro ně jak fotbalisti třeba, prostě takový ty kundy, no. Velký váhy, mrdy, prostě extrém, jo. No a ten crossfit je takový, že tam vlastně děláš všechno, ale všechno na hovno. Takže si otevřeš crossfit tělocvičný. Nevím teď, kolik měl závodních kilo, ale prostě dneska už ty borci mají třeba 140 závodních, ty mají něco takového. Ale to už není člověk, to už je. To jsou prostě mutanti. Jako. Jestli sleduješ porno a případně jaké, jestli s namakanýma chlapama. Pře! V tomhle momentě ano. Ti přepne a prostě zabiješ toho člověka, nebo ho prostě úplně tak dojebeš, že už prostě nebude ten člověk. 35 000 za rok třeba. No, protože Pavlis je z Nového Boru, já jsem z Plzně, Samča byla z Prahy, Janko je z Brna, Brunner, že jo, Petr, tak je z Liberce. Jo? Když si to tak jenom pospojuju, tak byste se měli scházet tak v Kutné Hoře, mě to tak. Pozveš si Kubelíka do žrací challenge? To záleží. Nechceš, jo? Já nevím, záleží, co bys mě žrali. Lidi tě mají spojený s palivem, tak já bych úplně chtěl nějakou sladkou bombu. Dám si to na Instagram a když to lidi odhlasujou, budeš muset. Utratil jsem za to tisíce, možná i 10 000 za ty roky, prostě, co jsem si to furt kupoval, víš? Ne, já jsem měl zlomený palce na nohou, oba. Co jsi dělal? Spadla ti čínka, ne? Jo, ale já jsem za to nemohl. Kdyby mi moje segra řekla, že ji někdo zase, jo? Tak ještě ten den mu uříznu koule. Myslíš, že Miloš přežije do voleb, jakože do prezidentských, nebo umře v úřadu? Tvoje, jestli ještě žije, tak...